muže, a sice Rad Kapadělka se žlutým koníkem, Jack z Hollywood Gun, který je 8letý Water Horse, přijeli z Bačic tady nedaleko. Radek začal s Extreme Trailem loni, kdy poprvé tady u nás startoval, takže to je jeho druhý závod. Také nám jede jednoručně na páce. Připraví se Margita Malá z Voxix. Takže děkujeme Radkovi a na start nám přijíždí Rýžovník, což je, zatleskejte samozřejmě.